Pojďte s námi prodírat se houštinami, brodit se potoky, zdolávat bažiny. Vdejme se tou pradávnou cestou člověka, který, když osídloval zemi, postupoval proti toku řek. Začneme u soutoku, kde řeka ztrácí své jméno a zaniká. A vystoupíme až tam, kde se řeka rodí. Pojďte s námi k místům, která byla odpradávna opatrována a uctívána. A podívejme se, jaká jsou dnes. Pojďte s námi zpět k pramenům. Přichází na svět a nemá viny. Zvolna se rozlévá do krajiny. Matkou je mu zem, po které zvolna stéká. Rodí se jako pramen a umírá jak řeka. Matkou je mu zem, po které zvolna stéká. Rodí se jako pramen a umírá jak řeka. Půjdem zpět pramenů. Půjdem zpět k pramenů. K vodě a kamenů. K vodě a kamenů. K vodě a kamenů. Zpět k pramenů. Zdravím vás od asi nejznámějšího soutoku českých řek. Ano, tady pode mnou je soutok Labe a Vltavy. Tady končí svou pouť krajem nejznámější česká řeka a zároveň tady vlastně zaniká. Je to neobyčejně podmanivé místo. Jednak se díváte, řekl bych, v přímém přenosu na mohutný, temný, zvláštně tichý a úporný souboj, střet dvou stejných živlů, a jednak vidíte něco, co v lidském životě vidět nelze. Okamžik zániku a vzniku najednou. My chceme jít zpátky k pramenům. To jest z místa zániku se přenést k místu zrození. A to nám umožňuje právě řeka. Zatímco na jednom konci ztrácí své jméno a zaniká, tak na druhém konci se právě rodí a vzniká. Nebudeme se zabývat řekou jako vodní cestou. Nebude nás zajímat řeka jako krajinotvorná síla, ani jako milenka umělců, vodáků či rybářů. Jen občas zakroužíme nad nějakým větším městem ležícím na soutoku dvou řek, či nad vodním dílem, které nelze přehlédnout. Nebudeme ani mluvit s lidmi žijícími na řece a z řeky. To všechno už někdo natočil. My máme jiný úkol, jiné poslání. My chceme podstoupit dobrodružnou cestu k neznámým pramenům známých řek. Můžete si říct, proč věnujeme takovou pozornost právě pramenům? No, z mnoha důvodů. Tak za prvé, pramen je přírodní jev, unikátní jev, dokonce anomálie, jak říkají hydrogeologové. Můžeme pokračovat třeba tím, že prameny bývaly místem uctívání různých obřadů, které už z našeho života pochopitelně dávno vymizely. No a pak také proto, že řada našich řek pramení v zahraničí, tudíž záminka k cestě do Evropy. Možná si myslíte, že se bez kontaktu s pramenem obejdete, že pramen do vašeho života nepatří. To je omyl. Jenom se podívejte kolem sebe. Prameny jsou stále s námi, jenom změnili podobu. Dnes jsou to kašny, fontány a vodotrysky. Oči znalce však snadno rozpoznají v takzvaném pítku modernizovanou podobu obyčejného pramene. Ještě než vyrazíme od našeho nejznámějšího soutoku k nejznámějšímu prameni, postupujme od celku k detailu. A obraťme se, jak říkají latiníci, ad fontes, k pramenům poznání. Bydlíme prý na střeše Evropy. Labe
Labe odvádí své vody do Severního moře, Morava přes Dunaj do Černého moře a Odra do moře Baltského. Já jsem si vypsal z Ottova slovníku naučného, co se zde praví o prameni. Pramen, anglicky spring, latinsky fontes, německy kvele a rusky istóčnik, je přirozený výtok spodní vody na povrch zemský. Může být v podobě pouhého, třeba rozsáhlého prosakování, nebo, a toť pramen v užším smysle, vytéká voda v podobě patrného proudu. Půjdem zpět k pramenům, půjdem zpět k pramenům, k vodě a kamenům, k vodě a kamenům, k vodě a kamenům, zpět k pramenům. Stojím na nejnižším místě České republiky. Tady jsem opravdu na dně naší země. Pouhých 115 metrů nad mořem, to jsou necelé 2 petřínské rozhledny. Tady Labe, evropský tok první třídy, opouští po 380 kilometrech naší zem a zbývá mu ještě 784 kilometry, než v Hamburku vplyne do Severního moře. Prý už geograf Strabón a římský historik Tacitus znali řeku Alpis pramenící ve Vandalských horách. Germáni ji nazývali Alba či Alpis, z toho německé Elbe. Slované z toho přesmyčkou udělali jméno ženského rodu Laba, které časem přešlo do rodu středního Labie či Lábě. Kronikář Kosmas už v roce 1125 používá slovo Labe. Jednou ze 2 přehrad na horním toku Labe je hráz, tradičně nazývaná Les království. Byla postavena v letech 1910 až 1919. Má 41 metrů vysokou a 218 metrů dlouhou hráz. Po dokončení byla největší přehradou v Československé republice. Dnes je považována za jednu z nejkrásnějších vodohospodářských staveb a od roku 1964 je chráněna jako technická památka. Ještě výš proti toku Labe je o něco menší přehrada Labská. Nad ní už je jen Labský vodopád a pramen. Jsem 1386 metrů nad mořem na Labské louce. Zhruba 800 metrů odtud je známá chata Labská bouda. A tady napravo ode mě, necelý půl kilometr, je státní hranice s Polskem. Až do 17. století byl jako pramen Labe uváděn pramen v Úpské rašelině mezi Sněžkou a Luční boudou. Jenomže o Úpskou rašelinu tehdy vedl spor slezský hrabě Šavgoč a český rod Harrachů. Ten ukončil až královéhradecký biskup Jan Kryštof Stalnberka, který 19. září roku 1684 Labský pramen posvětil. Musela to být asi bizarní situace, protože pan biskup se rozhodl vypravit k prameni na velbloudu. Koráb pouště v Krkonoších. No, dopadlo to tak, že velbloud padl, nedošel a pana biskupa sem vynesli v pohodlných nosítkách. Pak tu stál seník, bouda pro dobytek. A teprve v našich osvícených 60. letech 20. století rozhodli místní lidé umístit tu znaky 12 českých a 12 německých měst, jimiž Labe protéká. Mozaiky provedl jaromířský výtvarník Jiří Škopek. To je hezký nápad. V roce 1992 na návrh německé strany přibyla k nim 2 města, Cuxhaven, kousek severně od Hamburku, kde se Labe vlévá do moře, a Otterndorf. No, aby to bylo vyrovnaný, 50/50, tak k ním přibydou ještě 2 česká města, potoku nejbližší Hostinné, o něco dále Jaroměř. Ale jen tak mezi námi, skutečný pramen
je skryt poněkud dál, tam někde v těch rašeliništích. To se nám na našich putováních za prameny stane častěji, že najdeme hned několik pramenů. Jeden oficiální, označený, turistický, a druhý neoficiální, neoznačený, ale pravý. Takže turistickou pravdu o pramenech najdete v turistickém průvodci a vodohospodářskou pravdu najdete v základní vodohospodářské mapě, kterou vydává a garantuje Výzkumný ústav vodohospodářský v Praze pod Babě. Řekl jsem to. Zdánlivě je tedy vše označeno a zabezpečeno. Ve skutečnosti je tomu ale trochu jinak. Ze 44 základních českých řek, jejichž prameny jsme se rozhodli najít, je označeno a udržováno jen 12 pramenů. 3/4 pramenů jsme tedy museli hledat a svépomocně označit sami. Se soutoky to bylo ještě horší. Tahle magická, od pradávných dob uctívaná místa dnes nikoho nezajímají. Nevede k nim žádná navigace, žádná z map je neoznačuje a přitom právě soutoky nabízejí neobyčejné přírodní divadlo. Někdo by možná mohl namítnout, že jsme putování k pramení řeky Moravy měli začít na hranicích naší republiky, na soutoku řeky Dyje a Moravy. Ale tam Morava nestrácí svoje jméno, nezaniká ještě. Vlastně jenom opouští naši republiku a putuje dalších téměř 70 kilometrů až sem, pod hrad Děvín, a tady se vlévá do Dunaje. Dunaj má za sebou 1880 kilometrů. Morava jen 353. Hnědé, humózní zabarvení středohorské Moravy se zvolna míchá s nazelenale bělošedým belehorským Dunajem, živeným ledovci. Promiňte, já tady tak sedím a dívám se na mohutný velký soutok, který byl vlastně největším soutokem naší republiky. Ale vlastně už zase je mohutný, dynamický Dunaj, taková klidná, tichá Morava. Zvláštní symbolické místo. Ve jménu řeky Morava se ozývá indoevropský kořen mar ve významu voda, zvláště stojatá, močál. A obvyklá přípona ahva, tedy voda. Římský historik Tacitus znal Moravu pod jménem Marus. Ve staroněmeckých pramenech je to Maraha. V roce 877 se objevuje Morávia. Ovšem pozor, Morávii mají také v Srbsku a v Polsku. Tak jsem doklopítal, doplazil se k dalšímu našemu národnímu prameni. Prameni, který dává jméno celému kraji, co leží tady pode mnou. Bohužel není vidět, je nepříznivé počasí. Ale správně tušíte, jsem u pramene řeky Moravy. Králický Sněžník je součástí pohoří východních Sudet. Jeho rozlehlý vrchol ve výšce 1423 metrů nad mořem nenabízí jen nádherné pohledy do Čech, na Moravu, ale i do Polska. Králický Sněžník není jen historickým trojmezím Kladska, Čech a Moravy. Tady leží něco unikátního, takový fiktivní průsečík 3 úmoří. Jak nás poučil náš odborný poradce doktor Čurda z České geologické služby, že pravé místo, kterému se říká střecha Evropy, leží asi o 3 kilometry jižněji, je to sousední vrchol Klepí. A taky se mu polsky říká, abych to přečetl správně, Trojmorský věrch. A na severních svazích tohoto kopce pramení na polském území Kladská Nisa. Pramen řeky Moravy je v jižním svahu Králického Sněžníku. 42 metry pod vrcholem ve výšce 1380 metrů nad mořem. V roce 1976 byl takto opraven, ale od té doby je raději uzamčený. Nám však z protekce půjčili klíče, a tak se můžeme podívat dovnitř. Taková je skutečnost. Tohle je
pramen řeky Moravy. K původnímu hrníčku ještě ten náš, jako symbolické pozdravení a rozloučení zároveň. Ještě nás čeká pramen řeky, která je velice dobře známá, ale pramen tak známý není. Půjdem zpět k pramenu. Půjdem zpět k pramenu. K vodě a kamenům. K vodě a kamenům. K vodě a kamenům. Zpět k pramenu. Jsem na místě, kde řeka Odra po 135 kilometrech od pramene se stává řekou hraniční a o něco dále opouští vlastně naše území. A my za pramenem Odry musíme ještě o 457 metrů výš. Ve jménu řeky Odry můžeme zaslechnout jazykový pravěk. V 10. století se nazývala Adora či Odera, což je z kořene adu nebo adro. Ve významu vodní tok. Pramen Odry není zas až tak všeobecně znám, takže si cestu k němu raději podrobně popíšeme. Z Olomouce pojedete po rychlostní silnici směrem na Lipník nad Bečvou a na křižovatce Velký Újezd odbočíte do obce Kozlov v Oderských vrších, která je obklopena vojenským výcvikovým prostorem Libavá. V horní části obce narazíte na červenou turistickou značku a poté dojdete po necelých 20 minutách k prameni Odry. Takže pramen řeky Odry nemusíme označovat, protože to už kdo si udělal před námi, ale bylo by od nás přinejmenším neslušné, kdybychom nezanechali náš symbolický hrníček a nerozloučili se. Kdysi bývaly u pramenů a studánek plechové hrnky pro potřeby poutnic a poutníků, aby si mohli slažit vyprahlá hrdla. Dnes už tomu tak není. Lidé ztratili důvěru ve vodu z pramenů a přitom ji pili po celá tisíciletí. Zapomněli, odkud vzešli a kam patří, že jsou součástí přírody a její věčné obnovy. Tak jako zmizel přirozený řád věcí, zmizely i hrníčky u pramenů. Pojďme zpět k pramenům a snažme se rozpomenout a obnovit dávné hodnoty. Nic není ztraceno. Jednou zase budeme pít křišťálovou vodu z pramenů. Tak čistou mysl a neskalený pramen. Vcházíme na svět a jsme bez viny. Nejdřív jsme lidé, pak kus krajiny. Matkou je nám zem, co do nás zvolna vtéká. Rodíme se jak pramen a umíráme jak řeka. Matkou je nám zem, co do nás zvolna vtéká. Rodíme se jak pramen a umíráme jak řeka. Půjdem zpět k pramenu. Půjdem zpět k pramenu. K vodě a kamenům. K vodě a kamenům. K vodě a kamenům. Zpět k pramenu. Půjdem zpět k pramenu. Půjdem zpět k pramenu. K vodě a kamenům. K vodě a kamenům. K vodě a kamenům. Zpět k pramenu. Zpět k pramenu.